Ahoj, já jsem Roman, vítám vás na kanále Kate and Family. Je to asi první vlog, kde budu jenom já. Nacházím se právě na letišti a letím do Eindhovenu. Manželka se mě na víkend chtěla zbavit, tak jsem dostal takový hezký vánoční dárek. Letím úplně sám, poprvý. Ukážu vám svoji povinnou výbavu, kterou mám. To abych se z toho neposral. Vlastně je to takový pro mě malý překonání sebe sama, protože se hodně bojím lítat. Neumím anglicky, takže jsem zvědavý, jak si v Holandsku vystačím sám s větama, který umím jenom z filmů. Nevím, jestli si vystačím s větama typu Hasta la vista baby, I'll be back, I kill you, you motherfucker a podobně. Jsem sám na sebe zvědavý, vezmu vás sebou po tadyhle tom tripu. Mám tam zabukovaný nějaký hotel s dalšíma 12 lidma sdílený, nebo z 11, takže doufám, že to tam nebudou nějaký 11 plešounů nebo černochů, ne, že bych proti ním něco měl, ale oni by mohli mít něco proti mně. Jinak jsem letěl zatím 4x letadlem a vždycky bylo úplně jasno, krásně, měl jsem bezproblémový let. Kamarád, který mě sem vez, mě moc uklidnil, že úplně krásně. Takže se na to pojďte podívat se mnou, já mám ještě nějakou hodinu, co tu budu čekat, tak se tu nasnídám a snad si to nerozmyslím. Už nastupuji do letadla. Jsem na to zvědavý. Jdu tím tunelem. Počkal jsem a uvidíme. Pěkná zima teda. Doufám, že nám zatopí. Tak jsem přiletěl do Eindhovenu, let byl celkem bezproblémový. Letělo se asi hodinku, ale první nemilá zpráva, tak jsem našel svůj hotel. A v něho bouraj. Tak to možná vysvětluje to, proč byl ve slavě. Tak si jdu najít asi něco jiného. Tak opouštím letiště. Už jsem v Eindhovenu. A show může začít. Pravdě nevím, jaká show, protože vůbec nevím, co tu budu dělat. Takže jsem si zadal do navigace cestu do hotelu, je to 6 km, prej hodinu a čtvrt pěšky, tak stejně není nic v plánu, tak se projdu aspoň když takhle krásně. Doufám, že po cestě narazím na nějakou restauraci, kde se najím. A poznám kus Eindhovenu, jak jsem vám chtěl říct, že při prohlídce na mě lidi divně koukali a tak jsem jim řekl, že já nejsem terorista. Ačkoliv by si to bylo vzhledu někteří mohli myslet. A zjistil jsem, že věta já nejsem terorista holandsky znamená mám v prdeli bombu, protože jinak se nedokážu vysvětlit to, co potom následovalo. Každopádně jsem zdárně prohlídkou prošel a teď už se procházím tady po Eindhovenu. Začíná mi být chladno, doufám, že narazím na nějaký obchod, protože mám žízeň. No a to je asi tak všechno, co bych vám zatím řekl. Je tu krásně, úplně jiná kultura, připadám si v jiném světě, kecám, vypadá to zatím stejně až na ty divné nápisy. Už jdu asi 45 minut, ukazuje mi to ještě nějakých 47 minut do cíle. Jsem celkem hladový, mám žízeň, kde jsem po cestě zatím nic nepotkal. Ale už vidím něco, co moc dobře znám. Tak budu nabrat nějaký síly. Já vám ukážu kam. Pěkně tamhle, je to teďkon za stromem. Ale za chvilku to uvidíte, taky to určitě znáte. Je to známý M-ko, kde vím, že to je checkpoint. Tam se teda posilním a půjdeme dál. Jak jsem se posilnil u McDonaldu. Víte, co mám na něm rád? Že ať jste kdekoliv na světě, tak víte, co od něj čekat. Levný, nezdravý, dobrý jídlo. Nevím, teď jestli jdu po silnici nebo ne. Asi ne.
už jsem svůj hotel našel, ale ubytování je až od 4, teďkom jsou nějaký 2, takže mám ještě čas. Tak se jdu podívat do centra Eindhovenu, což je půl hodiny odsaď, nějaký 2 kiláky. Už mě celkem bolej nohy, takže se těším, až si lehnu. Jinak je to tu zatím pěkný, takový zajímavý, tulný. Málo lidí všude. Už jsem se ubytoval, nakonec jsem to dneska změnil, protože jsem hodně unavený a chci se vyspat, celý den jsem chodil. Je něco kolem 5, takže jsem si prošel skoro celý Eindhoven a chci se prostě vyspat a ne spát s 12 lidma. V neděli odlítám, kolem 5 musím být na letišti, takže stejně tu noc se moc nevyspím, takže to už budu na tom sdíleném, takže dneska jsem si zaplatil samostatný pokoj a ukážu vám, jak to vypadá. Dneska toho už asi tady moc neudělám, půjdu si dát dolů nějakou večeři. Budu odpočívat, nabírat síly, abych zítra stal, prošel jsem si celý dál dolven. Zítra stříc novýmu dobrodružství. Čau lidi. Tak je kolem 9:30 a právě jsem se zbudil. Venku je pořád stejně zataženo. Já se půjdu hodit sprchu, nasnídám se a vyrazím objevovat nový město. Noc byla dobrá, postýlka je tupé měkoučka, vyspal jsem se krásně. Jediný co, tak jak je dole ten bar. Tak tu lidi celkem do rána pařili. Takže si nemyslím, že je to tu hodný pro nějakou rodinnou dovolenou. Nebo s dětma, ale pro mladý je to úplně super. I když jsem teda nepařil. Tak jsem si říkal, že mi celou noc byla trošku zima. I když jsem tady topil na 5, myslel jsem si, že je to těma starýma oknama. Ale právě jsem zjistil, že jsem měl tady lens nahoře. Moc není vidět, ale lehce otevřený okno. Protože já jsem myslel, že se neotvírají teda ty okna, protože jsou fakt starý. A tady je takovýhle udělátko. Každopádně teda tím se to okno tady někde nahoře otvírá. Takže já jsem měl celou noc otevřený. A naštěstí jsem byl přikrytej 2 rukama, jak jsem to zvládl. Mně nenapadlo teda asi nějaký hotel. 42. Jsem tady skoro sám. Vám ukážu, jak to tu vypadá, dávám si kafe. Pořádná snídaně a půjdu se podívat do města.
říct, že je to teda dobrá prasárna. Bylo to nějaký taco, kde byly nachos. Takovej ten sýr na nachos, majonéza, maso. Líbí se mi, že k tomu dávají pak jako zákusy nějakou takovouhle tortilu s čokoládou. Na sladký nejsem, ale tohle je fakt dobrý. Tak jsem se fakt dobře najet. Tu čokoládovou palačinku jsem snět jenom jednu, protože to bylo na mě dost sladký. A teď jdu najít něco k pití. Nějaký energy drink. Teď jsem byl v Primarku, kde jsem koupil něco sobě a svý úžasný Aurince, abych jí udělal radost. A teď půjdu koupit ještě nějaký americký sladkosti, co jsem tu našel svý ženě, aby měla taky radost. Tak, dnešek už se blíží ke konci. Jsem ubytovaný teda na tom dormitoriu se 12 lidma. Co jsem tak pochopil, tak to jsou hlavně studenti. Jsou tam i nějaký Slováci, tak třeba se s kamarádima bude nějaká party. A z toho pokoje asi moc záběru nenatočím, nebo spíš žádný. Protože tam je celkem velký ticho a nechci tam nikoho rušit. Teď si půjdu dát večeři. Něco kolem 7-8 večer a ráno v 5 mám tady údajně objednanýho taxíka a pojedu na letiště. Tak doufám, že mě nevypekli a že ten taxík tu bude. A zpátky do České republiky. Výlet byl super, Eindhoven je fajn. Líbilo se mi tu a určitě tohle není poslední cesta, kterou jsem podnik, protože se mi to cestování zalíbilo. A rozhodl jsem se, že půjdu ještě někam do baru se tady podívat. Tamhle vzadu bliká nějaká červená šipka, která mě volá. Tak se tam jdu podívat, co chce. Tak ta šipka mě volala někam na vernisáž a výstavu obrazů. Tam se mi nechce, takže hledám dál, kde bych se mohl dát pivo a jít spát. Možná tamhle za mnou, jak jsou ty světla. Tak to jdeme zkusit. Tak jsem nepochodil, že je tam úplně plno. Vyhodila mě sem za roh, kde je taky úplně plno. Tak ještě vidím před sebou něco, kde by nemuselo být plno, i když je tam asi miliarda lidí, tak se tam jdu podívat. Nevím, jestli vidíte za mnou tu frontu, ale tam je asi miliarda lidí a tam mi řekla, že by mělo být místo, ale tam se koná nějaká brutální akce. A čeká tam asi 500 milionů lidí, celý Amsterdam Eindhoven. Tak pouť za pivem pokračuje. We'll be right back.
jsem tu pivo nenašel, ale našel jsem jeden skvělý mini kubánský bar, kam se vešli tak 4 lidi. Jak mi tam barman připravoval drink, jste mohli vidět, dal jsem si Mai Tai a bylo to asi milionkrát lepší než pivo. Atmosféra tam byla naprosto fantastická, dělá to člověk, který to očividně miluje. Pokecal jsem s nimi, když neumím anglicky, podali jsme si ruku, když jsem odcházel, popřál mi hodně štěstí já jemu. A bylo to naprosto fantastický. Tak jsem tu našel vstup do té akce. Je to VIP for Inda Gang. Tak možná se tam půjdu podívat tady tím VIP vstupem a řeknu, že jsem taky v gangu. Třeba mě tam pustí, uvidíme, jako snad se nic stát nemůže, ne? Tak co, jdeme? Tak už jsem na letišti. Včera jsem se tam do toho gangu nedostal nakonec. A už jsem netočil, protože na mě padla únava, tak jsem šel spát. Je 5 ráno. Taxikář mě přivez na letiště za 20 euro, což jsem čekal, že bude víc upřímně. A nějakých 7.40 mi to letí, takže to vypadá, že jsem tenhle trip zdárně zvládnu, pokud zvládnu už nasednout jenom do letadla, tak se dostanu domů. Nejvíc jsem se bál toho, jestli si zvládnu zavolat taxíka, jelikož neumím fakt moc anglicky, to bylo náročné. Teď jdu najít nějaký obchod, kde si dám ještě snídaní, zahřeju se. Moc jsem toho nenaspal, protože tam tyho někdo chrápal víc než já. A lidi tam hodně pařili. Když jsem unavenej, tak se jdu najíst. Koupil jsem si snídaní. Panýny se šunkou a sýrem. Jinak až poletím příště, tak poletím určitě v košili, protože ty, co tam dělají ty kontroly, na mě hodně koukali na ty mý tetování a i přesto, že jsem nepípal, tak si mě vzali stranou a projeli mě takovýma těma papírkama, jestli nemám ruce od nějakých toxických látek a podobně, ale naštěstí nemám, skryl jsem to.